válek, bojů. Bez bojů. Válek. Festival proběhne 6. a 7. srpna 2011. V sobotu vystoupí kapely jako Schodiště, Zrní, My Name is Music, Vibrations, Květy, Květy, no, ty taky, a tak dále. Johnny Said the Number. V neděli vystoupí Zdeněk Bína, Jay, Two Bases, Divadlo Kro. 6. srpna, Boskovice, Panských důvodů. Začátek je po obědě. Bude krásně, nebude pršet, přijďte všichni. Jo. V neděli, u Skleníku, v rámci promenádní sezóny. Stojí to kilo. 80 korun pro studenty. Výtěžek z akce přispívá na konto Emanuel. Důchodci můžou přijít taky. BVR, festiválek bez bojů a válek, tečka, CZ, všechno dohromady, bez diakritiky. Jo, díky. You.